Jsme to zvládli dobře, ne? Asi jo, Sice pozdě, ale... Hlavně nechápu, proč to bolí za ně. A tak to nevadí. To je prostě typický zvukař, víš co, celou dobu pinda a potom jako se ani neschová techniku. To ani neuklidí. Asi no, to bude lepší. A umíte někdo s tím rekordérem? To dopadne to tak minule. Nemáš ty kazetky. Co s tím je? Tak dobrý, tak zvuk jede, ticho prosím. Hej, já vyjde. Klap. Kurovina po třetí. Akce. Ne, stop, já tam slyším nějaké letadlo prostě. Zvukař to nemá stopovat prostě. Omlouvám se, ale prostě Nešlo to jinak. Letadlo. Taky než to do zítřka dostříhat? Myslím, že jo. No, kamera? Jede. nejede. No jede, už to zapla, jede. No říkám to já, ale prostě takže... Já říkám zvuky. Dobře, tak kamera. A kde je vlastně? A tak to tam zavolá, tak se na to třeba aspoň přijde podívat, jestli to bude použitelné. Ona musíš volat, ne? Halo. Halo, Kurte, halo. Nebere to? Nic. No, tak to víš co, on se určitě zase někde odehrál. Myslíš? Tak ticho prosím. Svěv, zkuste. No comment, jo. Ty ve, tak ještě jednou to Ale ten vy jste Magor byli zastaví, perfektní, tak já paráda. nevím, ale prostě debil trochu dneska. Tak připravíme se, zvuk jede. Klap. Jo, radši. No tak to se nestopovalo. Nestopoval. Tak jedem. Jo, to se ne... pardon. Akce. Stop. Jsou tam slyšet vtáčíky prostě. Takže jako... Ptáčíky, Bohužel. tak ale to jako- uděláš atmosféru, tak si vem stát a prostě Tak tam jo, budou ptáci. dobrý, no. dobrý, já jsem tak, no prostě. Tak já to jdu stopnout a kurda stát. Ej, ale vole, už máme 16. dětí, tak můžeme se pohodit jo. dál, ne? Ne, asi ne, vole, když... Ticho na place, jo? Ty to vůbec Aspoň nemůžeš 30 sekund prostě. No já vím, no. Co mám jako dělat? Já nevím, nemůžeš nějak zařídit třeba. A jako jak? Ty jsi produkční. No, a můžeme jít bez zvuku. To nemůže. No, tak já něco vymyslím. Tak. Hele, ale teďka to pomohlo. No. Tak se připravíme, zvuk jede. Já ji koukám. Dobře jsi to zařídila. Kamera? Jo, moment. Ještě počkáme na auto, jede. Dobrý. Klap. 28 po 9. Akce? Hej, lidi, stop, prostě to fakt nejde už dneska. Já tam slyším to prostě nejde. nějaký brum nebo něco, jestli to je nějaké zemětřesení v Japonsku, já fakt nevím, netuším. Nějaké tornádo v Americe, jako, to prostě, fakt ne, tyjo, jako. Musíme prostě počkat. A my nemůžeme čekat, Už je co udělat. to je prostě, hele, vy to tady ještě připravte. A co jsi mu řekl? Tak Nebude. pakám si to. A já myslím, že realitě to kurz se neuráží.
Nemáme ani jeden dobrý scénu. Peťa, co bys chtěla? No, tak ale nerozeběrte tady kozy a soustředte se na záběr. A ne, zajímá, jak to bylo, jak to má našla. To jsem koukal. Jsem tu sám, jsem koukal něco. A ona se tam s tím to asi na pohodě. Možná chtěla smát. Tak můžeme, jste připravený? Můžem? Paráda. Můžeme. Tak jo. Tak prosím zvuk, poprosím, jestli někdo zapne. No, tak já si to beru sama. Už tady to někdo zapomněl vypnout.